Takže čus lidi, vítejte u speciálního videa a v tomto videu vám budu odpovídat otázky, které se mě ptali na Ask. Vezmu ty otázky, vezmu nějaký starší, který jsou starý asi tak rok, protože teďka tam těch nových moc nebylo, ale pokusím se na ně odpovědět jinak než předtím. Takže můžeme jít na první otázku a ta zní. První otázka. Kdo má podle tebe největší smysl pro humor? Samozřejmě, že já, no. Další otázka, a co je podle tebe osmí světa? Podle mě osmí světa jsou prostě takový ty obrovský stavby, které vytvořil člověk, a jako třeba pyramida, které nevytvořili za pomocí nějakých obrovských strojů a takový. Další ta otázka. Obrázek tvé oblíbené celebrity. Další. Kým se vidíš 10 let? Já bych se chtěl za těch 10 let, doufám, že se budu ještě stále věnovat YouTube, ale záleží jenom na lidech. Takže nevím, jestli vyjde YouTube, ale chtěl bych jít na vojenskou školu na střední. Další otázka. Jak nejdéle si vydržel bez stříhání? No tak to je určitě, to je teďka a je to asi 3 měsíce, což je podle mě dost dlouhá doba. Jaká písnička ti připomíná dětství? Mňam, mňam, babík, to je asi ne. Nejkrutější člověk z historie. Hitler, jasný, no, Hitler a já taky. To je ovoce nebo zelenina? Samozřejmě ovoce, protože zelenina je on třeba jaký ty rajčata, to je. Ale ovoce je lepší. Další. Umíš hrát na hudební nástroj? No jestli jsou nervy hudební nástroj, tak určitě. Další otázka. Co se ti podaří lépe? Opravit nebo zničit? Tak mně se určitě podaří víc zničit, tak tady je názor na ukázku. Mami, můžu ti spravit ten rozbitý kulíček? No tak já jdu na to, drž mi palce. Tak to přijde sem. Takhle. Už to skoro mám. Je. Hups. Mami, nic dobrý, nic. Jo, to jsem celý já. Mluvám se za to, že toto video je trošku kratší, ale já nemám teďka moc čas. Pokud chcete víc videí tohoto typu, tak dejte like, koment. Pokud nechcete, aby vám utekly nějaké moje videa, tak dejte odběr. Děkuji za podporu a čus.